Jan Klebehofl momentálně překáče číslo 3 a Theo Zimmermann v podstatě překáče dnešního maratonu. Překáče číslo 8, obstacle number 8, Theo Zimmermann and obstacle number 3, Christian Klebehofl. To je čas, který dosíl Christian Klebehofl, překáče číslo 3. Age 7.12, it's time for Christian Klebehofl, obstacle number 3. A i zde Zimmermann má dnešní maraton.